Tak zdravím, já jsem Ondřej Valach a tohle vlastně je jeden z prvních rozhovorů s uživateli programu Lumions. A jeden z našich prvních hostů je Tomáš Podrázký, architekt, který se už 8-9 let zabývá architekturou. Doufám, že to říkám správně. Tomáš pracoval jako vlastně architekt ve studiu Free Architects. Tam byl 7 let od roku 2009. A poslední 2 roky se zabývá vlastně architekturou na vlastní pěst. Tak já mu teďka předám slovo, aby ještě doplnil ještě tak nějaké informace, nebo řekl, jestli jsem to řekl správně. Ahoj, ahoj Ondřej, řekl to správně, trošku je tam pár let navíc, ale to je jedno. A jakoby další informace mě úplně nenapadejí. Soustředím se na všechno možné, od urbanismu přes rodinný domy, bytový domy, interiéry, od všeho něco. Super. Já právě jsem měl takový dotaz ještě, co všechno je teda vlastně v tvém záběru, což jsi teďka řekl. Tak dostaneme se k tomu ještě tak později. Já mám tady nějaké dotazy, začneme tak nějak postupně s Lumionem a uvidíme, kam se to bude vyvíjet. První můj dotaz je, jak ses dozvěděl o Lumionu a kde jsi na něj narazil poprvé? No, poprvé jsem na něj narazil na konferenci Viscon, tuším v Humpolci, kde se teda musím přiznat, že toho bylo trošku víc na té akci a tam jsem vlastně ten Lumion začal vnímat trošku jako takovou spíš hříčku, a kde je spousta stromečků, barev a tak, ale vlastně neměl jsem na to ani hardware, ale už jsem jako věděl, o co jde. Ale pak nejdůležitější bylo to ta prezentace, kterou jsi měl na fakultě architektury, kdy jsi zhruba za hodinku a něco vlastně ukázal tu nejzákladnější práci v tom Lumionu a to na mě teda udělalo velký dojem. No. Jo, a to teda je to, co tě přesvědčilo, abys si ho koupil a začal používat? Nebo které jsou ty vlastnosti potom, které no, tě přesvědčily? Z hlediska toho, abych ho začal používat a následně koupil, tak v podstatě ty jsi mi poslal nějakou tu základní verzi a já jsem shodou okolností měl na stole takovou malou studii malého rodinného domku, tak jsem si říkal, mám na to čas, zkusím to, jsem takový konzervativec, takže přechod na jiný software byl takový, když se tomu člověku trošku nechce, ale tady jsem měl takovou příležitost a v podstatě ta rychlost a jednoduchost, ze kterou jsem docílil v podstatě průměrný vizualizace za pár hodin práce v tom Lumionu, přičem jsem samozřejmě viděl nejdřív tebe, jak v tom děláš na různých těch webinářích a na té prezentaci, tak ta rychlost, ze kterou jsem to vytvořil, byla opravdu neuvěřitelná a mě to hodně bavilo. No a následně, co se týče vlastní koupy toho programu, tak musím přiznat, že stačí jedna slušná architektonická studie a v podstatě ten program se mi zaplatil, jo, ta základní verze, takže takhle to byl ten začátek. Tak to je super, tak ten začátek, děkuji, že jsi takhle objasnil. A co třeba takhle s odstupem času vidíš jako ty nejlepší funkce a vlastnosti toho programu? A co tě třeba naopak potom zase štve? No, tak funkce, jakoby těch funkcí je tam strašně moc dílčích, ale jestli bych měl něco vypíchnout, tak je to opravdu spíš celkově ta rychlost, ze kterou člověk dokáže vytvořit pěkný výstup. Jo, když mám vytvořit jednoduchý náhled na první variantu nějaký studie, nějaký interiér nebo nějakou skicu, je to otázka snad desítek minut třeba. A vytvořit hezký obrázek už na jako slušný úrovni dnešní, tak jsou to v podstatě hodiny. Což se nedá srovnat s tím, jak jsem pracoval dřív, kdy vizualizace jela, moje renderovaná vizualizace jela 45 minut jeden obrázek. A tady je to samozřejmě srovnatelně rychleji. Takže asi bych řekl celkově ta rychlost, zaprvý teda časově, to vychází opravdu rychle, a za druhý vlastně rychlost, jakou člověk dokáže vytvořit nějakou atmosféru. Protože spoustakrát člověk má ten návrh třeba v hlavě, ale klient méně technicky zdatný nebo s menší představivostí vlastně potřebuje vidět, jak se tam bude cítit, jak to bude vypadat ve finále. Takže je potřeba tam hold přidat stromečky, atmosféru, světlo, materiály, dodat tomu prostě nějakou atmosféru těm výzoškám a to je zase, to je otázka opravdu desítek minut, hodin,
kdy člověk tohle z toho v tom omylu docílí i na opravdu jednoduchoučkým modelu. No a pak, co se týče, samozřejmě jsou tam jistý nevýhody nebo věci, na které člověk narazí, třeba který nejsou dokonalý v tom umionu, ale vlastně spíše to o tom, že dobře, kdyby člověk chtěl vytvořit třeba úplně fotorealistickou vizualizaci pro nějakého opravdu špičkového developera, tak asi v tom umionu narazí na nějaké omezení, kde něco se nebude dobře zobrazovat, něco, nějaká funkce tam bude chybět, nějaký odraz, nějaká nástavba materiálu, ale pro běžnou práci architekta od prezentování jeho návrhu je to naopak, je to vlastně daň za tu rychlost, no, některé ty věci, co člověka trošku zbrzdí, ale opravdu vždycky člověk najde nějaký způsob, jak to jako napravit, nebo jak si poradit prostě, no. Jasný, to je super. Tak napadlo mě ještě s těma, když říkal s těma klientama, s těma vizualizacema, že je důležitá ta atmosféra, co je třeba takhle jakoby z tvý praxe, jakoby, co ti nejvíc, jako v čem ti pomohlo ten Lumion s tím, s tou komunikací s těma klientama? Tak už vlastně to samotné pracovní prostředí, jak je akcelerovaný přes grafickou kartu, tak tam v reálném čase se tam trošku pohybují stromky, občas tam spadne nějaký lísteček, člověk se v tom pohybuje opravdu plynule, v podstatě jako v počítačové hře, s čím máme samozřejmě nějaké zkušenosti, jo. A takže potom s tím klientem člověk chodí tou krajinou, kde ale už je slunce, kde už jsou ty materiály, kde se tam vlní ta tráva a vlastně jenom samotné procházení třeba tím pracovním prostorem v tom Lumionu je jako pro toho klienta hrozně, hrozně příjemný a jsou lidi docela nadšený, no. Stačí, ani nemusí člověk dělat vlastně tu vizualizaci, jako ty vizualizace já často ukazuju až na konec té schůzky nebo někdy v polovině té schůzky prezentační, ale začínáme tím, že si ukážeme třeba půdorys a pak jdeme do toho pracovního prostředí, toho Lumionu a tam procházíme a vlastně to v podstatě stačí, protože ten samotný pracovní prostor je už opravdu pěkný, hezky to tam je nasvícený. Takže tohle, ta atmosféra je třeba i v tom pracovním prostoru už. Nemusí tam člověk dělat sníh, vítr a podzimní atmosféru ve vizošce, ale už ten samotný pracovní prostor je vlastně atraktivní pro to procházení. Tam mi třeba zrovna chybí procházení vlastně ve 3D, že nejde jako procházet s klientem třeba s brailem a vlastně ten samotný pracovní prostor, ale to je taky detail. Jasně. K tomu jenom dovolím malou poznámku, že tohle tam jakoby nemáme. Ono to jde, ale je to neoficiální cesta, ale není to tam kvůli tomu, že ty klienti, když si nasadí ty brýle, tak zmizí jako z dohledu toho architekta. Tak z toho důvodu tam není, což nevím, jestli jsi jako zkoušel někdy tu virtuální realitu takhle s těma lidma, třeba s nějakým jiným softwarem nebo tak, nebo jestli s ním máš nějaké zkušenosti. No, právě že nemám. Jsem to právě chtěl vyzkoušet, říkal jsem si, proč by to nešlo, a vlastně jsme se o tom nějak krátce teda bavili, že to nejde, protože to vlastně jde jenom v těch výstupech, udělat nějaký ten 3D obrázek nebo 3D polenama. Ale v tom tak určitě jsem rád, jestli to něco taková možnost objeví, jak to bude dobrý. Jo, no tak to potom možná ještě zkusíme jak zprovoznit, já ti s tím zkusím poradit, jak se to dá udělat. Ono to není teda 100% řešení, profi virtuální realita, ale dá se to zprovoznit, aby se dělali průlety tím prostředím. A ty jsi ještě říkal zpátky k tomu, co jsi říkal ty, že ti dřív ty obrázky trvaly dost dlouhou dobu, nebo že to v jiném softwaru trvá. Jaký jsi předtím používal software, než přešel na Lumion? Tak předtím to byl 3D Max s V-Rayem. Klasicky renderovaný vizualizace přes V-Ray. Mm-hmm. Teda to byla v práci, to jsem měl v práci, já nevím, nějaká V-Ray, když si nepamatuju tu verzi. Jasně. A to modelování teda předpokládám, furt děláš v tom 3D Maxu, nebo přešel jsi na nějaký jiný software, který kombinuješ? Přecházím, horko těžko, přecházím na Blender, se snažím přejít, ale jinak vlastně ty 3D modely jsou někdy tak jednoduchý, že mi stačí to normálně vyjet z CADu. Prostě v CADu si udělat model a pak jít do toho Lumionu. Tam bych možná měl právě tu poznámku, ještě k tomu. Mě to docela naučilo takovou věc, že už i ten základní model, protože do toho Lumionu jde většinou úplně obyčejný model bez ničeho v podstatě,
tak už je ten základní model se člověk snaží vlastně dělat, aby byl sexy, aby byl hezký, aby ty proporce byly pěkný, aby ta architektura byla pěkná. A pak jdu teprve do toho Lumionu s modelem, který je vlastně jednoduchý, ale vizuálně hezký, tak potom ten Lumion a ty vychytávky jeho jsou vlastně taková ještě nástavba, že člověka to vede, ta práce v tom 3D, to navrhování, tak toho vede k tomu, aby i ten základní model bez jakýhokoliv stromu, bez atmosféry, bez oblohy, byl už vlastně docela dobrý. Člověk hlídá víc tu architekturu, než nějaký jako stromečky a tohle. Jasný. Jo, to je super, že to říkáš, to je dobrý, dobrý postřeh. Ještě se zeptám třeba na ty projekty. Ty jsi říkal, že začal vlastně s jedním projektem rodinného domu, ale který třeba zajímavý projekty s v Lumionu dělal, na který se třeba budeme podívat na těch obrázcích, které budou pod článkem. Tak asi poslední nejzajímavější a opravdu hrozně příjemný projekt, co jsem dělal, byl návrh rekonstrukce takového statku na Šumavě, prostě historická stavba, a to bylo hrozně příjemné. No. Tam člověk přišel na místo a v podstatě už viděl to před očima, jak to bude pěkný, ale musel to ještě dostat do té vizualizace a vlastně ten svůj nápad musel nějakým způsobem prezentovat a tam to bylo s tím zvláštním Lumionem opravdu radost. No. To musím říct ještě zpátky k jedné té otázce, jak jsi říkal, že dřív ty vizualizace člověk dělal jako do 11 do noci nebo ještě díl a v podstatě začal být trošku už protivnej a nadávat a být hysterický, a tady vlastně v tom Lumionu je to úplně naopak, jo. Člověk z toho má naopak radost, když už může do toho jít s tím 3D modelem, může tam sázet stromky a je to fakt zábava. A ještě mě začaly takový zvláštní stavy, kdy jsem třeba ve 3 hodiny odpoledne už vlastně skončil práci, říkal jsem si, já jsem stihnul, co jsem potřeboval a co teď, jo. A to byl opravdu moment, který jsem za 8 let svý praxe nezažil, tak třeba by člověk šel 4 hodiny domů jak z fabriky. Tak prostě to mluvím, tak ten čas šetří, no. Je to v tom sranda, je to fakt dobrý. To je super, takže už nepracuješ do 11 do večera, nebo? No, ne tak moc, jakože... jo, člověk si samozřejmě nastavuje laťky furt jinak a jinak, takže teď se to... No, není to nutný, když se člověk dobře naplánuje, tak to fakt šetří čas. Jasný, to byla spíš taková otázka. Rozumím. No, když třeba mluvíš o tom statku, co třeba je tam důležitý pro tu prezentaci tomu zákazníkovi pro tebe, když jako chceš udělat tu vizualizaci takového projektu, tak co je to, jak ji chceš prezentovat vlastně, nebo je to ten svůj návrh? No, zase tam důležitá ta atmosféra, jo? Třeba konkrétně ten statek, tak tam jsem nedělal záměrně žádný architektonický výstřelky, prostě jde o to tu stavbu zrekonstruovat, pořešit hezky jistý detaily, zpevněný plochy kolem domu, osvětlení, nějaký pergoly. Samozřejmě jsou tam nějaký nový prvky v tom návrhu, ale prostě ta atmosféra. No, já třeba jsem tam dělal noční záběry, kde tam je nějaká místnost, kde bude probíhat nějaký společenský život, tak je záběr zvenku, kde tam vevnitř vlastně v Lumionu jsem dal nějaký zvuk jako bavících se lidí a venku je takový klídek, osvětlený chodníčky, šumí tam potok a to jsou prostě detaily, které jako tam prostě ten klient byl tím dost umyšlený, no, musím se přiznat, to bylo fakt dobrý. Třeba, já nevím, hrozně dodávají hezky atmosféru, v konkrétních případech třeba tady nějaký stromy typu třeba břízy, když prostě uděláš nějaký takový polremízek z bříz, teď tam z nich padá nějaký listí na žulovou dlažbu kolem historické stavby, tak to je prostě, to je ta atmosféra, kterou bych asi jiným způsobem nemohl vytvořit, no a tady to je hrozně easy. To je super. Mně se právě na tvých jako vizualizacích líbí to, jak tam zapojuješ tu přírodu. Jo, právě třeba ty říkáš ty břízky s nějakýma remízkama a podobně. Kde ses k tomu jakoby dostal osobně, nebo jak tě to chytlo, že řešíš takovýhle detaily, protože třeba ne každý má na to úplně cit, na tu zeleň. No, to jakoby, jestli na to mám cit, to bych nechal asi ostatním k posouzení. Já samozřejmě nemám žádný vzdělání z zahradní ani krajinářské architektury, ale tak já snažím se to řešit. No, ono,
často člověk musí řešit nějaký nejbližší parter toho domu, takže to k tomu ta zeleň patří, takže jistou představu člověk má, kde by měla být nějaká vyšší zeleň, nižší zeleň, nějaký skupinky třeba stromů, ale rozhodně pak samozřejmě by to měl po mně vzít nějaký zahradní architekt nebo dendrolog, ale prostě snažím se to vyřešit, protože myslím, že to k tomu patří. No, pak samozřejmě zahradní architekti, když to vidějí, tak jsou na mě naštvaní, že jim jako fušu do řemesla a samozřejmě reagují negativně. Já prostě, ale já myslím, že to dělám to rád, baví mě to. No. Jasně. Já myslím, že opravdu ten cit na to máš, že to je fakt pěkný. Jako minimálně v těch vizualizacích to působí hodně, hodně zajímavě a hodně přirozeně, bych řekl. Takže to je super. I tady mám další otázky. Jak se změnila forma prezentace zákazníkům? To jsi asi už odpověděl. Jo, to je hlavně, že to prostě prezentuju v reálném čase, v tom akcelerovaném 3D modelu. A pak přibyly ty videa, jo, protože když člověk dokáže video vyplivnout za 8 hodin renderovacího času přes noc, tak není problém prostě ukázat nějaký video. A to ty zákazníci kvitujou, opravdu to se jim líbí. Samozřejmě pak člověk na sebe šije bič, jo, pokud dřív dělal vizualizace přes noc, tak dneska dělá video přes noc, jo. A člověk udělá video a pak musí ho zase dělat znova, když tam někdo se mu nelíbí, že mu tam stojí červený auto před barákem, chce tam zelený, tak člověk musí to přerendrovat zase další noc. Takže trošku přibyla nějaká práce, trošku jako mým vlastním zaviněním, ale to nic není na tom, že ty videa jsou jako strašně rychlý a hezký z toho. No. Tak to je super. Když teda o tom takhle mluvíš, tak jak se změnilo to tvoje workflow, nebo ten pracovní postup a jak dlouho trvalo se do toho dostat, jakoby do tohohle z toho režimu, který jsi získal? No samozřejmě musel jsem připravovat, ten 3D model se musí připravovat trošičku jinak, jo, že člověk si vlastně, zaprvé si nemusí si v tom modelovacím programu jako zkoušet materiály, zkoušet si světlo, zkoušet si nějaké nastavení, soustředí se prostě na tu geometrii, na tu architekturu. Ale jo, ten 3D model se musí připravit v některých ohledech třeba jinak, nějaké věci, nějaká geometrie nefunguje nebo hází nějaký ošklivý efekt tam, který člověk musí napravit. Prostě musel jsem začít ten 3D model modelovat třeba trošku jinak. Občas člověk stáhne nějaký předmět prostě z internetu a absolutně nefunguje třeba v tom momentu, hodí to nějakou chybu nebo totální error. Prostě často ty 3D modely jsou třeba špatný, takže je dobrý jako používat kvalitní 3D model, anebo si to hodně modelovat vlastně čistým způsobem sám. Takže musel jsem některé věci upravit. No. A pak je tam to, že vlastně člověk hodně dělá ten základní model a pak dělá to v tom umělu. Takže i ten základní model, jak jsem říkal, i ten základní model už člověk udělá, aby byl pěkný, což spíš přínos. No. A jak dlouho to trvalo, než si na to jakoby najel nějak na ten režim, který máš teďka, nebo jako vůbec naučit se s tím programem novým a naučit se i ty změny toho pracovního postupu, ty tvorby těch 3D modelů a tak. Kdyby to měl nějak odhadnout. Jako. Člověk se učí furt, jo, tak, nebo furt se v tom člověk učí, aby to bylo hezčí a hezčí. Když jsem udělal pár prvních interiérů, tak byly takový spousta tam bylo věcí, které se třeba kolegům neúplně líbily a byla na tom potřeba hodně zapracovat. Ale jakoby ten základ člověk zmátne strašně rychle. Jo. Ty exteriéry, ty jsou opravdu sranda, to člověk dostane do ruky za pár dní, udělá hezký obrázek. No a pak, když člověk použije nějaké ty přednastavení v Lumionu, třeba i na ty interiéry, a pak si ty jednotlivé efekty upraví, tak i ten interiérový obrázek dokáže vytvořit relativně rychle. No. Ale právě, že, jak jsem říkal na začátku, dělat interiérovou vizualizaci fotorealistickou, třeba na billboard nebo na někam na web, prostě realitní kancelář nebo co, tak to už se opravdu velkou zkušenost. A tam asi to jde, určitě to přešlo, ale to už chce opravdu vědět přesně co a jak a se žere víc času. No. To třeba bych si možná netroufal ani teď, jo, že v tom momentu dělám už ani rok a půl nebo rok a něco určitě, tak to bych si asi netroufnul, než říct, že prvě udělám vám virtuální prohlídku tady bytu interiéru. A můžete to dát tady na web, jakože bych se možná trošku ještě zdráhal, no. Jasný, tak ono, ty interiéry jsou vždycky, to je takový asi nejnáročnější jako stránka vizualizací, takže to je
To je jasný, že tam k tomu se člověk dopracovává postupně a ten Lumion má ještě určitý omezení, takže to je jasný. Ale to, že teda ta schopnost naučit se ten program je tak rychlá, to jsem rád, že to slyším takhle. A další jako otázku, jak teda celkově hodnotíš tu práci s Lumionem? Jakože kdybys to měl zhrnout úplně celkově, jestli to vyplatilo, jestli je to dobrý, jestli je to špatný, jestli... nevím. 100% se to vyplatilo, ať už finančně, hlavně časově, člověk opravdu má mnohem větší čas řešit jiné věci, než řešit nějaký materiál, co ho zlobí ve vizušce, 2 hodiny se tam nastavovat, jo. Tady to člověk vidí okamžitě, nebo téměř okamžitě, takže to se určitě vyplatí a celkově to hodnotím, když to přežiju, tak je to v podstatě zábava, jo. Je to opravdu radost s tím dělat, no. Já občas člověk narazí na nějakou věc, která najednou třeba nejde, nebo se mu nelíbí, nebo tak. Například, já nevím, trošku jsem nadával třeba na některé ty knihovny v Lumionu, že je tam prostě 50 dortíků a jablíček, ale vlastně jsem tam marně hledal nějakou rozumnou třeba sklenici s vínem, pak v té plné verzi jsem tam nějaký skleničky třeba našel, takže to je dobrý. A pak třeba ten nábytek a ty knihovny, ty sanity třeba jsou takový, že lepší si asi ten nábytek vždycky vymodelovat, no, že tam je takový, není tam takový výběr. Vlastně člověk by třeba čekal jako architekt spíš třeba obecnější věci, takový, jak bych to řekl, použitelný prostě univerzálně třeba, jo, ne konkrétní typy nějakých židlí, ale třeba nějaký úplně obecný, třeba s větší možností nastavení barev a tak. A je to takový, něco tam asi třeba by mohlo se časem zlepšit, no. Ale ty knihovní prvky, jejich tam mraky a doplňují se, tý desíce je to už opravdu hodně dobrý, no. Jasně, jak uvidíme, dáme však podnět na vývoj, jak tam dají prostě takovýhle interiérový nějaký prvky. To pak se můžeme ještě spolu domluvit, co ti tam chybí a co by tam bylo dobrý. Mě ještě napadlo v rámci tohohle z toho, využíváš třeba tu možnost dávat ty podněty na fórum Lumionu, když ti něco chybí nebo když chceš něco, aby jinak fungovalo, jestli tam píšeš. Člověče, na to nějak nemám moc myšlenkový prostor a čas, no. Já si vždycky nějak poradím v těch vizuškách, takže můžu spíš bych ti dal třeba občas zpětnou vazbu nějakým mailem, no, nebo něčím. Já to moc na fórum určitě nechodím teda, no. Jasně, to mě tak napadlo, jestli to, protože samozřejmě to fórum, ono to nějakým způsobem funguje, ale taky ne všechno jde vyvinout a upravit, je to jenom program pořád. A zpátky teda ještě k těm projektům a k tomu, a poslední otázku tady napsanou, a to je, jestli máš nějaký vysněný projekt, který bys chtěl jednak projektovat a pak teda dělat i vizualizace na něj. Nebo Jo. to jsou třeba dva projekty, dvě různé věci, co bys chtěl projektovat a co vizualizovat. Napadají takové 2 věci. Ta první bych chtěl někdy dělat nějaký hezký urbanismus, nějaký bytovky třeba v nějakým urbanistickém celku s nějakým developerem, který by třeba tam chtěl vnést něco hezkého, jako nejenom z toho vytřískat vždycky maximum peněz a za co nejlevnější stavby. Člověk jde úplně na krev prostě všude, ať už to jsou to chodníky, parter, domy, interiéry, všechno. Ale by třeba opravdu byla šance udělat něco pěkného, nějaký prostě projekt developerský s nějakou nástavbou prostě pěknou, aby tam byl prostor udělat třeba hezký parter ulic, udělat nějaký zklidněný komunikace prostě s herníma prvkama nebo něco. Trošku mám teď smůlu, že se mi takových věcí úplně jako nedostává. Chtěl bych dělat něco takového trošku hezčího prostě pro lidi, aby to bylo pěkně, aby opravdu to byla zástavba, kterou lidi budou mít rádi, která nebude jenom kvůli tomu vytřískat stromových peněz. A tam samozřejmě ten Lumion, jako ty urbanistické vizualizace, to je paráda, to je zase tam člověk, já ty lidi a mlhu a auta, to je prostě pecké. No. Takže no, to by bylo hrozně příjemné. No. No a pak mám, samozřejmě každá práce může být zajímavá, ale pak mám takovou čistě osobní srdcovku. Chtěl bych zrekonstruovat takový sloupový pavilonek nad jednou sochou v parku na Cibulce v Praze. A to je taková věc, která samozřejmě bude vyžadovat, aby to taky někdo zaplatil, tak
třeba i tam třeba ta vizočka pomůže, abych někoho třeba přesvědčil. To je taková moje osobní legrace. No. Já myslím, že obě dvě ty věci jsou fakt pěkný. Tak třeba to bude poslouchat nějaký developer a nějaký nadšenec do historie umění nebo do obnovy památek. Jo, teď teda tady myslím, je dobře, aby to poslouchal ten developer, to, který zrovna dělám, co jsem řekl. A tak třeba se tam řekl nic takového. Tak tam žádný nic konkrétního nezaznělo. Jasný. Myslím, že to je v pohodě. Já nevím, já už teda otázky nemám, tak já nevím, jestli chceš ještě něco říct, co tě jako napadá, nebo mě teďka... Tak já myslím, že jsi do toho řekl dost, je to prostě, když to byl obecně super program, a co se týče nějakých těch drobností k vylepšení, určitě ti rád pošlu něco mailem, nějaký drobnosti, které by tam třeba mohly se přidat. No. Je to vlastně škoda, že ten program je úplně skvělý a pak člověk tam chce dát jako sako do šatny a to sako tam třeba není jako ten knihovní prvek. Jo. Takže vlastně taková drobnostka, přitom ten program je to dobrý. No. Jasně. No tak to můžeme zkusit udělat taky seznam. My popravdě tyhle seznamy jako děláme a snažíme se sbírat ty podklady od těch zákazníků. Ono ne všechno je možné jako udělat. Co se týče ty knihovny objektů, tam těch možností je spousta, ale uvidíme, no, uvidíme. Tak jo, tak to společně vymyslíme. Já teda bych to asi ukončil, teda moc ti děkuju za skvělý rozhovor. Dobře, taky děkuju. Díky, je to vlastně první rozhovor, který jsme jako nahráli, byl zveřejněný, takže máš v tomhle to prvenství u nás. A já moc děkuju za přízeň a za to, že jsi takhle pěkně, pěkně zhrnul. Tak jak se ti daří? Jak se ti daří v roce 2020 a ať máš ty zajímavý projekty, hlavně ty, který teda chceš a který tě baví. To je asi dobře. Dobře, dobře. Tak děkuju moc krát, tak ahoj. Díky, ahoj.